Bude to takovýhle košíček. Může být. Tady ti nechám takový výřez, abys to tam mohl pěkně nasadit. Takovýhle hezký košíček, co ty na to? No, jakoby ono to je takhle, že jo, ta kytka. Já jsem tam dal takhle dva drátky, že jo, a prostě mám to tím takhle svázený. Ale je to máta a strašně hezky to voní. A jo, ten košíček vypadá dobře. Celý to bude vypadat takhle. Ty vole, to je moc hezký.